Společnost Nescafé, světový producent kávy číslo 1, spojila své síly s firmou Krups, předním výrobcem kávovarů na výrobu espressa, aby vytvořili novou generaci kávovarů Nescafé Dolce Gusto. Nový kávovar Nescafé Dolce Gusto má všechny předpoklady pro to, aby vás svedl. Jedinečný design je k dispozici v rozličných stylových barvách a prozrazuje špičkovou technologii. Kvalita kávy je výsledkem patentované technologie kapslí a vysokého tlaku 15 barů. Chromovaná dávkovací páčka se zjednodušeným používáním, vypínač s automatickým pohotovostním režimem a přizpůsobitelný podnos na šálek činí Nescafé Dolce Gusto ještě neodolatelnějším. Jednoduchým způsobem si můžete manuálně přizpůsobit sílu a charakter nápoje podle svého přání a chuti. Připravte si doma lahodné nápoje jako například toto působivé a smyslné latte macchiato. Nebo dodejte plnou intenzitu silnému espressu s perfektní sametovou krémou. Nečekejte a objevte novou generaci unikátních kávovarů Nescafé Dolce Gusto, které připraví latte macchiato, cappuccino, chococino, café lungo a espresso jednoduše, čistě a rychle. Nescafé Dolce Gusto. Vaše domácí kavárna.